Tak tady já bydlím. Pěkné dveře. Běž klidně dál, ale nikam si hlavně nesedej. Vypadá to tady jako u nás doma, akorát úplně jinak. Vyhraň si rukáv, ošetřím ti, jak ti sousedově čivava prokousla ruku. Pořád jim říkám, ať ji nepouštějí takhle na volno. Nedáš si marcipán, žádný nemáme. Ale třeba bych něco našla. Ne, díky, já to nežeru. Víš, měla bych ti asi říct, že když jsem nadržená, tak je to na mě strašně poznat. Občas pak mám takový zvláštní výraz. Jaký výraz? Tenhle výraz. Sakra, to je hodina a já ti ani nenabídla večeři. Něco bych zakous, pravda. Pořádně bych se nabaštil. Ty vole, já snad sedím na posteli. Jo, je to postel. Hustý. Dala jsem péct své sako. Za hodinu bude hotové. Vem si skleničku. Dík. Chceš pustit rádio? Gramofon? Tak si trhni. Hlavně nepij z té skleničky, je prázdná. Co tím chceš říct? Ale ne, propadla jsem se do podlahy. Jak tam drhneš kolenama tu podlahu, připomínáš mi mojí matku, když byla mladá a měla všechny ruce i nohy. To mě trochu děsí. Mě taky. Sednu si radši k tobě na gauč. To je postel. Koho ti ještě připomínám? Viděl jsem teď jeden dokument na Discovery Channel. Byl o pijavicích. Jo, přesně o tom mluvím. Podívám se ti za ucho, jestli tam nemáš moji peněženku. Nemůžu ji najít. A ještě se ti podívám do břicha, jestli si ji třeba náhodou nesežrala. Určitě znáte ty chvíle, kdy se nevinná hra na hledání peněženky zvrhne v sexuální oslavu nábytku ziky. A vy pak nemůžete usnout, protože ta holka strašně hřeje. A tak si v hlavě promítáte různé věci, jako třeba vás v mexickém klovouku. Nebo si tak přemýšlíte, jaké by to bylo, kdyby se začal nosit bílý svetr.